Alpha being. Jde jen o sex. To jak to napsal? Dolar euro x. Jde jen o dolar euro x. barve, dostal jsem zajímavý dotaz na téma, jak velkou roli hraje vlastně sex ve vztazích. Myslím si, že... jak velkou roli hraje sex ve vašem životě? Takže tohle téma je docela zajímavé, takže tímhle s tím způsobem, tohleto, tímhle s tím videem vlastně vám poskytnu takovou rychlou krátkou odpověď. A já budu v první řadě rád za to, když se podělíte o svůj názor na dnešní téma dolů do komentářů, protože dnešní video nechávám hlavně otevřené, nechávám to, nebo otevírám toto téma hlavně k tomu, aby se. No a co vztah asexuálů? No já sečka nejsem přesně jistý, co ta terminologie znamená. To je nějaká diskuze. Čet, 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 já nejsem tak hloupý, ok, mě to jenom zrovna vypadlo. Asexuál. Asexualita je označení absence sexuální touhy nebo absence sexuální přitažlivosti, případně obojího současně. nevím, no to si nedokážu představit. Budu popisovat vlastně svoji pozici, co se týká. Nestažte se teď i vymluvit na to, že jste asexuálové, okej. Okay? Tože vás nikdo nechce prcat, neznamená, že jste asexuálové, okej, okay? čet na to. Zkoušejte tyhle fintičky, na to se nevymluvíte, okej? Okay? To jsou dvě rozdílné věci. Témata ale v první řadě chci slyšet a vidět váš názor na danou tématiku. Pěšte dolů. Do... Hele, jo, čet, hele, jo, velký srandičky, jo, já si dělám srandu z vás, vy si děláte srandu země, jo, je to takový nekonečný cyklus, který nikdy nekončí, ale čet upřímně pevně z mého srdíčka doufám, že čet jednoho dne přijde řada i na vás, ok? Doslova si vemte, že i někdo jako Johnny měl sex. Exo so, Johnny! Prostě cáp, ca... vyloženě ten nejotravnější člověk v České republice měl sex, vyloženě si to měl Johnny, tak i, tak i vy, vyloženě i na vás to čeká, ok? To jako... Vyloženě, pokud to měl Johnny, tak bude mít každý z tohohle chatu sex. Do A ty furt nic? Čet, jak je jako kufurní, je reálná přítelkyně, která se mnou je. Budu moc rád, když toto video podpoříte lajkem, kliknete na odběr, kliknete na zvoneček a aby... mu dala, aby neotravoval. VTF, čet, určitě tak nebylo s Johnem, ok? Určitě to bylo z lásky. By vám neuniklo je sestra? Není moje sestra! další video. Budu taky moc rád, když se podíváte na Nemám další sestru. Videa na mém kanále. Dole v popisku najdete všechny koná... koná... koná Dole v popisku najdete všechny kontakty na mě, pokud máte. To když mi je 8, no tak to ještě pár let sice počkáš, ale i na tebe trvá řada, ale neuspěchávej to, ok? Nemá cenu mít sex v 8 letech, to, to bys tím neměla si ani přemýšlet v takovém věku. Zájem o konzultaci, taky tam najdete odkaz na Bajmě Ecofy, pokud byste se rozhodli nás jednorázově v naší tvorbě podpořit. Budeme vděční za jakýkoliv příspěvek. Že vy si jako myslíte, jste vtipní, když napíšete klůle z přítelky, no, ne? Ne, ne my se nebudeme zdržovat, užijte si dnešní video. Jdeme na to. Dík, Softy, skvělý 25 korun. Dík. Myslím si, že se nikdo nebude hádat, když vlastně řeknu, že v momentě, kdy nám to nebude klapat v intimním životě, tak i přesto, že nám bude to klapat v našem nějakém osobním životě, bude nám to vlastně klapat emocionálně, dříve nebo později to pro jednoho nebo pro toho druhého bude velkým problémem. Přesně. Proto v momentě, kdy budeme mluvit o tom, že uh, hele, ono nejdůležitější je ve vztahu, aby se jeden s druhým rozuměl a tak dále, nemyslím si, že je to nejdůležitější. My ale ono podle mě je reálně důležitý všechno tak nějak na stejné úrovni, jo? Ty můžeš mít holku, se kterou si fakt skvěle rozumíš, ale pokud si nerozumíte po té intimní stránce, tak to podle mě jako reálně nemůže moc fungovat a to stejný prostě naopak. Myslím si, že sexualita, intimní život tady hraje 50% nebo tvoří 50% celého vztahu. Proč? Protože v okamžiku, kdy vlastně vám to nebude klapat v intimním životě, tak v ten okamžik bude chybět vlastně to koření tomu vztahu, bude chybit ta jistá jiskra tomu vztahu, ta sexualita, která vlastně řekněme bouří v nás všechny ty hormony, ta sexualita, která vlastně e, provokuje nás jako osobnosti, z, vlastně probouzí v nás to Já nevím, e, co tady mám. To, ten pocit toho, proč my jsme se vlastně nebo vyvolali. Nemáš ponožky Bible tam. Čet, vy si jako myslíte, že já v tomhle počasí, kdy venku tak 30 stupňů, budu nosit ponožky. V tomhle počasí. A my chcete, jak, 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 abych tady jako z se upotil, nebo pláváte Já nevím. Mám to pocit toho, proč my jsme se do daného člověka zaměřili. Já je mám. A, tak dále, tak a dále. co? Zárný intimní život je něco, co vztah prohlubuje, protože při komunikaci s daným člověkem, tak vlastně uh, my se hlídáme komunikujeme s daným člověkem na základě ega. Nicméně intimní život přimilování se vlastně... Ten, kdo má ponožky, tak napíše smiley face. Uvidíte, že rozlá to nenapíše ani víc, jak tři lidi. Odhalujeme nejenom naše těla, ale odhalujeme se i duševně. V ten okamžik bychom mohli říct, že člověk sundává masku. Proto, jakmile mezi vámi to neklape v posteli, mě zkov. Mě zkov. znamená to, že jeden z vás je uzavřený. Jeden z vás... Ah, mě klopití! Ještě, že to není nic sladkého, samozřejmě. Co do toho mohli doslova dostat bublinky, když jsem s ním ani nehnul? Nic. Proto, jakmile mezi vámi to neklape v posteli, znamená to, že jeden z vás je uzavřený. Jeden z vás se dostatečně tomu druhému neotevírá, neodvíjí. Aspoň, že jste zavajbovali. Většinou to je buď z důvodu toho, že daná osoba má nějakou zkušenost v minulosti, nebo že daná děkuj, děkuj. osoba děkuj. Děkuj. zkrátka jednoduše ve vás nějakého důvodu ještě důvěru. Na druhou stranu, intimní život není ve vztahu všechno. Proč? Protože i přesto, že to mezi vámi bude jiskřit, i přesto, že mezi vámi bude ta živočišná energie a tak dále, tak dále, stejně musíte s daným člověkem. Če myslíte, že to mezi mnou a váma jiskří? Vycházet i jako osoba, i jako člověk. Musíte vlastně být jistým způsobem. Uj, ok. Ok, já vím, že jsem to už jednou uh, ukazoval, ale čemuže, může? Ok, já musím fakt vyčistit to kokytá ten enter. Že kokytá ten actual enter. O no to jde, kokice, co to na tom je. I emocionálně schopní komunikovat. Musíte být schopni vlastně jeden s druhým vycházet. To znamená, musíte umět dělat kompromisy a tak dále a tak dále. Jakmile budete všechno stavět jenom na tom, že to mezi vámi klape v posteli, dříve nebo později to stejně přivede k tomu, že jeden z vás si začne hledat druhého partnera nebo jiného partnera. Jo, jak to záleží, jo, hele, jako četl jsem příběhy, kde jako lidi, co spolu měli jako něco Don't... na jednu noc, tak se jim to jako vydařilo a jako zůstali spolu a jako rozuměli si, ale samozřejmě musí to jako fungovat jako v obou strách, jo. Zděkuju partnera mu. možná milence, možná milenku, která vlastně vám bude poskytovat to, co vám u vašeho partnera chybí a to je nějaký porozumění, to je emocionální komunikace, to je vlastně jistým způsobem i to, že vy toho daného člověka berete jako svoji polovičku. Protože živočišná energie je přece už jenom o ničem jiným. Šíleným způsobem dneska filozofuji, dámy a pánové, <laughs> Pěšte v první řadě, jak říkám, svůj názor na dnešní tématiku dolů do komentářů. Za mě osobně intimní život hraje v našich životech, nebo intimita hraje v našich vztazích. zkuste tuhle lampu, to je jak docela. 50%, protože je to něco, co vlastně. No a někomu právě One Night Stands a v, já nevím, co je to zkrátka, vyhovují a to je taky OK. No a neříkám, že to není OK, však jo, někomu to vyhovuje, jenom jako jsem chtěl použít jako příklad, že někdo, kdo prostě měl něco na jednu noc, tak se z toho Může třeba vyklubat uh, jako, ně, jako něco víc jo, ale podle mě v tomhle je důležitý, pokud chcete mít na jednu noc, tak vždycky, pokud jako fakt jdete jenom za tím umyslím, že chcete mít něco na jednu noc, tak byste jako v tom měli být ohleduplní k té druhé osobě a potom třeba další den jako říct hele, bylo to super, ale děkuju, já jako z toho nic víc jako nechci, ale bylo to super a jo, místo toho to, prostě nechápu ty lidi, co prostě jako ty vole... On na noc a pak prostě lívnou, pak to dičnou, neřeknou ani slovo a dičnou to, jo, to je podle, to je, to je podle mě jako fakt neuvěřitelný. Vlastně dokáže znovu spustit tu jiskru. je to něco, co připomíná nám pro ne... Vidím, že ten stream není 18+, plus, když tohle rozebíráš. Konečně, že podle tebe lidi, kterým je pod 18, jako nemají sex v Česku? Ale nevím, no, já jako, já mám za to, že lidi, kterým je, který právě jsou mezi tou věkovou hranicí, 15 až 18, tak ty dost často na tomhle streamu tvoří jako většinu. Jo, a já tady tohle říkám primárně pro tyhle lidi, protože jo, s některými to třeba nerozebírají rodiče, nebo třeba se o tom jako nepobaví s kamarádama, jo, i když to může být jako ta menší část, tak jako uh, já, já, to rád jako pro, pro tyhle lidi řeknu, jo, podle mě je to jako zajímavý téma. A já myslím si, že to je nutně 18 plus záležitost. Co je důležitější je mít ochranu a nechat se testovat, zvlášť když má když máš one night standy nebo právě friends with benefits, no jasný. Zdaným člověkem jsme, je to něco, co prohlubuje společně náš čas. Zároveň co se si... Ale přemýšlel jsem, že bych někdy na tam od, odkliknul tu škatulku, že UV stream pouze pro dospělé publiku. Budeme vel... to je důležitý téma pro každý, jo? No přesně. Kdyby tady byl někdo, komu je třeba 13 a ještě sex mít nemůže, tak věřím, že mu to třeba něco jako předá a že mu to třeba nějak zůstane v té hlavě. Třeba, třeba je to jenom nějaká moje naivní jako idea, ale no, já vím Jako já mám to štěstí v tom, že jako já jsem se vždycky s těma věcma bavil třeba jako s mámou, ale věřím, že jako ne každý má tu příležitost. Velice často fungujeme. Teda ne věřím, ale jako vím, že ne každý má. Jako, tu na našich na instinktech, který je zapotřebí vlastně uspokojovat. Ale jak můžeš mít kamarády s výhodama, když nemáš ani kamarády? Já se bobry, bobry nemůže najít ani ten první krok. A jakmile bychom to ne. neměli ve vztahu, tak stejně se to budeme hledat někde Bokem. Pevně věřím, dámy a pánové, že jsem tohle video nepodal extrémně složitě, i když zpět někdy se na tím zamyslím, tak mi přijde, že jsem to popsal maximálně složitě, jak jen to jde. Proto budu rád, když spíš napíšete právě svůj pohled. Já jsem tohle video spíše vytvořil jako uh, právě, jak jsem říkal, na otevření diskuze dole v komentářích. Užívejte si krásně. Moje máma o tom se mnou začala mluvit, až když jsem se stěhoval k přítelovi. No si celou dobu ta máma byla úplně kůle, že. Hmm, celé jistě nedělají nic a moment, kdy se začala stěhovat, tak byla úplně aware, byla v tom ever stavu, o oh, počkat, ono k tomu dojde, o oh, já se s ním tom budu muset pobavit, o. Oh. Z krásného pozitivního života pevně věřím, že vy se užíváte intimního života, který je pro vás úžasný, nezapomenutelný a že vám to s vaším partnerem nebo Přesně, já když zrovna mám den, kdy třeba se neděje nic v intimním životě, tak můžu zapnout stream a přijde mě v... můj chat, vyloženě super.